Ahoj, já vás vítám u druhého dílu Základy střihu Pinnacle Studio. Pokud jste neviděli první díl, tak se ho určitě pusťte, vyběhne vám na něj íčko v pravém rohu nahoře. Zároveň jsem vám chtěl poděkovat za sledovanost u prvního dílu a pokud se vám bude i tenhle druhý díl moc líbit, tak vás poprosím o odběr, po případě palec nahoru. Tak a my už se na to vrhneme. Dneska se nacházíme v Pinnacle Studio 20. Každopádně se ničeho nebojte, pokud máte 17, 18, 19, je to prakticky pořád stejný. Tady ve 20 přibyla akorát nová lišta, kde se ukazují jednotlivý střihy a nějaký funkce navíc, který nás ale dneska zajímat nebudou. Minule jsme si ukázali teda, jak základně střihnout video, upravit základně zvuk, dodat text a importovat a exportovat video. Dneska se podíváme na další věci, co se týče efektů, co se týče kvality exportovaného videa a tak dále. Takže ještě, to jsem si i říkal, že jsem měl říct v tom prvním dílu, než cokoliv začnete importovat a stříhat, dojďte si do nastavení, dejte si nastavení projektu a zde si nastavte, jak chcete, aby ve výsledku vaše video vypadalo. Protože když si to rozmyslíte na konci a už to video budete mít sestříhaný, tak už se vám to nepředělá a zůstane to tak, jak to bylo. Takže já tady mám Full HD 1920x1000 na 50 snímků, protože takhle teďka natáčím. Každopádně vy si u svých videí zkontrolujte, v jaké jsou kvalitě a kolik mají snímků. Na každém svým videu to zjistíte jednoduše, když na něj kliknete pravým tlačítkem myši a dáte vlastnosti, máte tam napsány kompletní informace. Dále si tady nenechte zaškrtlý zjistit formát od prvního klipu, protože v případě, že si tam hodíte první video 4:3 a zbytek 16:9, tak se vám celý video udělá 4:3. Takže tohle si odklikněte a to je to nejzákladnější pro to, abyste mohli začít. Dáte OK a máte projekt připravený. Dneska si ukážeme, jak můžeme měnit barvy, po případě obraz a podobné věci. Takže si přetáhneme určitý videoklip, který chceme upravovat na časovou osu. Původně nám tohle video vypadá takhle. Tak, v případě, že chceme upravit nějak jeho barvy nebo pohyby, klikneme na video pravým, dáme otevřít editor efektů a vyběhne nám editor přímo pro tohle video. Zde máme spousty voleb, možností, klíčování a tak dále. Teď si ukážeme, když byste chtěli dát video do rámečku a aby jiný video běželo v pozadí, kliknete na 2D, 3D, dáte editor 2D, CPU a už se vám to automaticky hodí do takového modrého rámečku a video se malinko zmenší. To každopádně není konec, můžete si to tady přenastavit na oranžovej, červený, zelený, stín nahoře, dole a tak dále. Takže my si třeba dáme oranžovej, dáme si velikost, zde si ji zamkneme, aby se to zmenšovalo jak šířka, tak výška spolu. Zmenšíme si ho, můžeme si ho hodit doleva. Tady je dobrý, když si to označíte a šipkama na klávesnici si postupně přidáváte, protože tou myší v tom není takovej cit. Takže si ho hodíme takhle do levýho rohu nahoře. Teď jsem to udělal špatně, takhle. A můžeme potvrdit tlačítkem OK. V tuhle chvíli máme tohle video orámovaný v levém rohu nahoře. A když hodíme video další, pozor, ne nad něj, ale musíme ho dát pod něj, protože vrstva, která je vždycky nad tím, tak se přehrává vepředu, jakoby před tím videem, co je pod tím. Jo, takže to si myslím, že by mělo dávat smysl, tak jak jsem to řekl. A vlastně teď, když si to v tu chvíli pustíme, tak nám to takhle krásně probíhá společně.
Mně se to teďka kvůli nahrávání bohužel seká, ale princip jsme určitě pochopili. Takže to by bylo o rámování. Efekt můžeme jednoduše zrušit, když klikneme pravým, najedeme na efekt, dáme odstranit a tady je ten efekt jako takovej. Takže ho odstraníme a máme zpátky originál. Tak, teď když byste chtěli upravit jakkoliv barvy, tak tady máte přímo volbu na třetí pozici barva. Buď to tady máte automatickou korekci barev, která funguje tady v Pináklu opravdu výborně, která vám prostě ty barvičky trošičku dohladí, vylepší a tak dále. To si ukázat nebudem, protože nevím, jestli to na tom videu bude ten rozdíl vidět. A pak tady máte spousty jiných možností, takže když to budete chtít černobíle, je to tato možnost. Necháte si to přehrát a vidíte, že videoklip je černobíle. Efekt můžete kdykoliv odstranit ještě v editoru, pravým rohu nahoře je košík, když zmáčknete, efekt je odstraněný. Takže to by byly barvy a už umíme i orámování. Dál tady máme možnost kamery, na to když kliknete, tak se vám změní efekt videa celýho. Máme tady zase ze spousty druhů na výběr. Hned první je třeba takový orámování nebo takový oko. Udělá vám to okolo stín, zase si to můžete hned přehrát a vidíte, jak to bude vypadat. Tady z té kamery nejčastěji používám, počkejte, tohle si smažeme. Z té kamery tady nejčastěji používám takovej retronádech, což je buď to starý film, nebo rozšířený starý film, ten dělá ještě proužky ve videu. Zase přehrajem a vidíte, že to tam hned máte. Takže, to bychom měli tu ty první tři body. Klíčování, umělecký bod, stereoskopický 360 stupňový video a sledování pohybu si necháme zase na další díl. Takže si efekty zavřeme, neuložíme a dneska si ještě ukážeme, jak správně to video exportovat. Takže, když si klikneme na export, tak nám v levé části vyběhnou možnosti formátu. Každý formát má svoji omezenou kvalitu. Já momentálně používám MPEG 4, předtím jsem používal DivX plus HD, který už ale nemá 50 snímků za vteřinu, to si musíte pohlídat. Takže když budeme konkrétně na tom MPEG 4, tak on tady má sám od sebe na výběr buď to HDčko, Full HDčko, Ultra HDčko ve 4Kčku, to už je předvolený režim s určitýma FPSkama a určitou rychlostí exportu videa. Což každopádně z 90% nesedí na vaše nahrané video, takže si kliknete na vlastní, dáte upřesnit a zde už si to můžete doladit. Můžete si doladit jak rozlišení, tak kódování a hlavně ty snímky za vteřinu. Takže pokud jste nahrávali v 50, dejte 50, pokud ve 30, tak je to 29,97 a tak dále. Maximální přenosová rychlost je jeden z nejdůležitějších aspektů výsledné kvality toho videa. Tuhle tu rychlost zjistíte zase tak, že kliknete na svý nahraný video pravým a tam tahle ta přenosová rychlost je ve vlastnostech napsaná. Takže moje videa jsou nahrávaný na 27 MB za sekundu, tak to nastavím přesně na 27 MB za sekundu. Pokud byste to dali víc nebo míň, tak by vám video dělalo kraviny a bylo třeba kostičkovaný, anebo by tam byly takový roztřesený jakoby přechody, když by byl rychlej přechod toho videa. Takže tohle nastavení je důležitý, dáte zase použít a pak už můžete zahájit export videa. No a já si myslím, že k tomuhle dílu už by to bylo zase všechno. Příště se určitě ukážeme zase víc, můžete mi psát do komentářů, co byste přesně chtěli vědět, co byste chtěli vidět a určitě si to ukážem. Pokud se vám video líbilo, dejte si palec nahoru, já vám děkuju moc, mějte se krásně a čau.